konečně dorazil do Radotína, asi po hodině a půl z Letňan. A zítra uvidíme, jak dneska budou nohy sloužit, kam mě až donesou. Ahoj, tak mám za sebou prvních 25 km, velká, úplně super, mají tam dobrou kofolu. Že tam dojdu až po setnění, tak to je takový dobrotu, že mě neopouští, ale ty ramena hrozně trpí. Plánuju přespat, časově to ještě tak na 3-4 hodiny, což znamená, že nejedu, jenom fakt už nemůžu, mám to kolem 5 km.